Je přesně 8:00, máme po váze, já už si doplňuji tekutiny, chybí mi ještě cca 1,7 kg, postupně to teď během 2 hodin dopiju a nějakých 10:22, to je za nějakých 2 hodiny, 22 minut jdeme na první zápas. Potenciál zápasu je dneska na 12 zápasů, pokud to všechno vyjde. Minimum je 8, 4 zápasy v kimonu, 4 zápasy bez kimona, podle toho se rozhodne, si půjdeme do eliminací. Jdem na věc. Co to máš, Piky? Šla na ty rychlý cukr ještě, ať se trošku nahodím. Jsem nervózní jak svitně dneska. Tak co, první zápas, analýza? Cítím se very strong, takže uvidíme dál. Bylo pěkně nějaký klídeček, ne? Až otravný klídeček, ale já jsem ty první 2 zápasy měl rychlý, jeden skončil asi za 1,5 minuty, druhý tak šanci. A pak tam je hodina 10 minut pauzy, než to znovu zase nastartuješ. Za chvíličku se nám trošku do pohybu, ať tady úplně neusnu. Co se tady děje? Tady nějaká tajská masáž, nebo? Však jsem před chvilkou nadával na tu hodinu pauzy. Tak už bys ji uvítal? Teď bych ji uvítal, no. Za 5 minut jdeme na další zápas. Tak co, Piky, co se řeší? Hele, teď řešíme, kdy po případě půjdeme nogi, protože teď jsme zápasili v kimonu. Kluči nám je krásně našel na triangle, minutu jsem v tom bojoval, ale potom už si mi našel, takže mi měl spojenýho v nohou a zatlačil ještě oboma rukama, já mu to pořád strhával, ale pak tam byl fakt jako tlak a už jsem to musel plácnout, abych tam usnul. A teď řešíme, že tam jsme vlastně, 2 lidi mají jistý postup a pak nás tam je 5, já jsem mezi nimi, co máme 3 výhry. A teď se uvidí, 4 postupují prostě do eliminací. Teď je to o tom, kdo rychlejš vyhrál prostě strávený čas na žíněnce, ale je tam teď takových kombinací, že to prostě nejde vůbec odhadnout, kdy půjdeme, takže necháme se překvapit. Tak co, Piky, kde jsme? Momentálně se nacházíme u olympijského stadionu. Konala se tady olympiáda v roce 1928. To kam koukáš, tak tam se zapaloval oheň. Martin, co mi řekneš o té olympiádě? Jsme tam byli šampioni 2krát. 2 zlata, 5 stříber, 2 bronzy. Ale poprvé v životě tady startovaly ženy v atletice. To víš jak tady ty informace, to studuješ? Vůbec, no ano. Studuji olympiády. Já si jdu pohladit. Jdeš si pohladit? To aby tě nezabili, vole. Nervózní trošku. Kámo, oni útočí, tady. Vej? Zkus to. Když tak budeme utíkat. Kámo, tu osamocenou, ne takhle stát. No kámo, aby zase jako stádo ti pak nedalo jako dozad. Ty jsi jak ten, ne? Jak sedlák, vole. Jo. Come on guys, keep walking, keep walking. Tak jsem se dozvěděl, že jsem bohužel nepostoupil. Jsme 5. ze 17 lidí. Jeden klučina, který měl stejný výhry jak já, tak mě porazil a druhý dal rychlejší submisi, takže jsem se bohužel nedostal do boju do eliminací. Takže bohužel a teď čekáme na soupeře v nogi. Ještě není všechno konec a jdeme si pro to ještě dneska. S kterým jsem šel v kimonu, tak on dělá taky MMA a přesně šlo vidět, že jak jsme šli bez kimona, tak to bylo brutálně dravý, jakože já mám zatavený ruce jak kráva. On mě hodil, přivez mi do mountu, naštěstí jsem to potom comebacknul, takže teď to máme 3-0, protože kluci, co zápasili v kimonu, tak se pravděpodobně zranili, protože 2 lidi mi nenastoupili do zápasu. Půjdu poslední zápas za 20 minut. Podle toho se odvíjí, jestli jdeme ještě do medaile, takže je to makačka dneska, ale
Jeden furt. Nemohl jsem si nevšimnout, Piky, že máš nový jakoby Tak hezky, nový dres na zápas. tak hezky jsem ladil s těma legínama. Ale jak tamhle u klučiny, tak u mě jim vadilo jenom čistý legíny, že nemáme přes ty legíny šortky. Tak jsem rovnou ty legíny sundal a musíme tady mít trošku teplického ducha, protože teď bude ta opravdová zkouška. Jsme v top 4, jedeme semifinále, jsou tam jenom nadbitý týpci, nebude lehkého zápasu. Taky stalo nakonec třetí místo. Boj v semifinále jsem prohrál. Bylo to 1-1, dali to domácímu Nizozemcovi. Já si myslím, že jsem udělal víc té aktivity, ale sám jsem se šel pak zeptat rozhodčího. Rozhodčí mi to vysvětlil tak nějak halabala. Boj o třetí byl zadarmo. Klučina, který měl jít se mnou o třetí místo, tak mu skoro vypíchli v oko. Nicméně jsem toho klučinu porazil v kimonu. Dominantně po 2 minutách a troufnu si říct, že by to tady mělo ještě snažší průběh, jelikož já v tom týmu jsem podstatně horší než bez kimona, takže myslím si, že to třetí místo máme dneska zaslouženě a musíme být lepší, ať jsme první. Třetí nestačí. Mějte se hezky. Os. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI kind of time.